jsme si ten zápas zkazili, asi už to zkazit nešlo, protože určitě jsme nebyli horším týmem. V podstatě jsme 45-24 střely mluví za všechno, si myslím, všechny ty třetiny jsme byli střelecky aktivnější, rálo se víc ve třetině Kladna než v naší třetině, ale bohužel dva slepený góly, jeden dobrý beru, odražený puk od hráče, stane se, ale ten druhý jsme jim nabídli úplně našich velkou chybou v rozehrávce, který vůbec nemuselo dojít, ale došlo a Kladno to potestalo, pak už to ubránili. Jsme se snažili s tím zápasem ještě něco udělat, bohužel produktivita naše rozhodla, bohužel z toho počtu střel, co jsme měli, jsme dali jenom jeden gól a to bylo málo dneska. Já musím souhlasit s Radimem, asi to vystih úplně přesně a my jsme dneska rádi hlavně za ty tři body, které jsme měli několik zápasů, kdy jsme asi třeba výkonem měli bodovat a nebodovali jsme a dneska, i když Boleslav nás jasně přestřílela, měli několik vyložených šancí teď v poslední třetině do prázdní brány, tak díky obětavosti a díky štěstí jsme to dneska zvládli a máme tři body.